Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska scientologie. A opět z Česka. Jestli sledujete můj channel několik let, tak víte o tom, že už jsem se scientologama měl několik osobních zkušeností. Byl jsem na jejich výstavě, kde mě trošku tak jako špehovali, protože už mě znali z předchozích videí. A taky kromě jiného jsem rozkrýval jednu scientologickou firmu v Plzni. Jmenovala se Perfect World, najdete dokumentíky vlastně na YouTube, i když některý z nich už jsou částečně stažený. A to byla prostě rádoby neziskovka, i když ve skutečnosti ziskovka, která tvrdila, že když tam budete pracovat třeba zdarma nebo za 30 korun na hodinu, takže prostě zbytek toho a výdělek té kavárny, že jdou na děti v Africe a prostě na děti z dětského domova. Samozřejmě to byl všechno podfuk a jsme pak zjistili, že ti majitelé vlastně byli vymytý z scientologií. A teprve potom jsme pochopili všechny ty zvláštní věci, které se vlastně na tom pracovišti děly. Různé techniky, které se tam používaly. A najednou se zjistilo, že to je vlastně nějaký blueprint, který ta zakladatelka vlastně skopčila od scientologů, protože právě se ke scientologům dostala. Já nevím, jestli o tom víte, ale tato, no já řeknu opravdu sekta, protože scientologové jsou jedno z těch nových náboženských hnutí, který považuji za nejvíc nebezpečný. Tak tato sekta má docela zajímavý způsob a to, že se snaží legitimizovat skrz různé firmy. No, to je jako i business model, vlastně ta scientologická církev sama o sobě je business model, kdy vy vstupujete, učíte se, chodíte na různý prostě setkání, kupujete si kurzy, během kterých vás přesvědčují vlastně, že se vzpomínáte si na minulý životy a na traumata z nich a tak dále, ale postupně vás prostě chytají do té své nauky. Podívejte se na nějaké moje videa o nich, jestli vás to zajímá víc, nebo si přečtěte něco třeba v Dingiru. No a teď, co s tím vůbec má společného? Marku Scaletta, neboli docela známý týpek, který prostě teďka jako dělá takový business, prostě rady a Babiš ho sdílel prostě na svém profile, což je úplně neskutečný. Kdo to vůbec je? No, Marku Scaletta začínal jako mladý rapper, takový jako idealista, říkal si tehdy Revolta, Markus Revolta, a najdete do teďka jeho písničky na YouTube. Ty jeho nejstarší díla byly takový jako oblíbený a on vlastně byl ta nová éra, generace jakože rapperů z řady jako Suveréno, prostě spousta tam tehdy bylo, kteří tvrdili, že jsou hrozně proti materialismu a prostě tuhletý kultuře, tomu jako konzumu západnímu a že naopak reprezentují nějaký jako duchovní hodnoty. No, co z těch duchovních hodnot zbylo, zbyly z toho vlastně jenom napojení na různé sekty a ještě jako horší věci. Různě jako takový zvláštní konspirační napojení, o kterých ještě budeme s Scalettou mluvit. On už těm konspiraci měl náběh tehdy, ale to nevadí. Revolta vlastně se prezentoval, jo, cvičil zdravý životní styl a založil vlastně tehdy, to bylo, já nevím, 2011-12, prostě to začíná se rozjíždět seberevoltu, neboli takový venkovní workout. Tehdy prostě se workout ještě tak jako běžně nedělal, nebylo tolik hřišť a on byl jedním z raných propagátorů. A právě tím, že vlastně se prezentoval, že je nekomerční a že prostě jako nemá rád ten konzum a všechny tyhle ty věci, že reprezentuje nějaký jako evoluci vědomí, jak má třeba nazvaný jedno album, tak právě proto se spousta mladých lidí, kteří hledali nějaký ideály, k němu dostali a líbil se jim, že jo, ten zdravý životní styl a ta seberevolta a tak dál. A všechno to vypadalo hrozně dobře. Já si to ještě docela pamatuju, kdy byly ty začátky a najednou jsem si začal všímat nějaký změny v jeho chování. Tu změnu můžete pozorovat právě až do současnosti. To, co se z něj dneska stalo, to je všechno výsledek scientologie a dianetiky. Tehdy ještě nebyly žádný původní obvinění, ale já už jsem ho tak jako trošku začal podezřívat. První, kdo vlastně s tím vyšel ven, byl myslím nějaký typek Lukáš. Když to vygooglíte, všechno zjistíte o tom. Byl to prostě jeden z šéfů, myslím si, že pražský seberevolty. A ona jenom vyšel ven s tím, že helejte se, musím vám něco říct. Bylo to potom, co Revolta odjel z České republiky do USA na scientologický kongres, protože už byl tak vysoko zasvěcený, že chodí na takový to, kde jsou už jako jenom ty vyvolený, jak se tam prostě Tom Cruise a tuhlety, jo, kde se tam prostě setkává ten Miskevej G, nebo jak se jmenuje ten jejich vůdce, současnej Pohabardovi a tak dále. Takže ve chvíli, kdy on odjel, a to je hrozně zajímavý načasování, protože to bývá docela častý, a oni to nazývali, že to byl půč, že to byla zrádnost, ale tam šlo o to, že on tehdy to zveřejnil, protože když tam byl ten Revolta, tak to bylo strašně nebezpečný. A byl neskutečný tlak na něj, ten tlak potom, že ho přišel, když to zveřejnil to video.
když vlastně začal vysvětlovat o tom, jak revolta začíná a vlastně už od začátku propojoval svoji seberevoltu se scientologií. Jak to vlastně dělal? On zval spoustu mladých lidí na svoje akce, na takový kempy, během kterých tam chodili prostě takový pánové a dámy hodný, o kterých jsem se nikdo neřík, že jsou to scientologové, a začali je tam učit jako i takový jako duchovní věci a psychologické věci, rádoby a tak dál. A spolu s tím jim vlastně revolta skrz svoje portály, reklamy a právě na těch kempech prodával výživové doplňky. Což samozřejmě dává smysl, že jo, cvičí, tak potřebujete suplementy, vitamíny a tak dále. No ale to bylo z firmy, která byla už zase scientologická. Navíc to sídlo seberevolty, vůbec to, ty organizace, pak se zjistilo, že je vlastně ve stejném baráku, kde sídlí scientologie. A že on vlastně tam i bydlí. On, a to je něco, co je docela důležitý. Jo. Já nechci vykreslit toho Markuse Kaletu jako nějakou jako strašně zlou osobu. On je podle mě oběť v tomhletom ohledu, i když samozřejmě dneska už jako je fakt strašný. A je tam důležitý pochopit, že on se v nějakém období života prostě zhlídl ve scientologii, hledal nějaký duchovno, že on našel nějakou zajímavou techniku, která je proti drogám, která je jakože za zdravý životní styl, alternativní psychologii, takže chápeme, co mu na tom přišlo zajímavý. I to, že jakoby asi třeba si vygooglil, že scientologie je údajně sekta, ale tak to jako se může tvrdit o komkoliv, že jo, tak dobrý, že to je kvalitivní, že chtěl na vlastní pěz vlastně pátrat i uvnitř nich. Jenom, že tam právě docházíme k tomu, že jak ta dianetika funguje, jak fungují ty setkání. Člověk do toho čím dál tím víc zapadá. A výsledkem je to, že vy se třeba, vy musíte ručit kolikrát i svým majetkem a prostě dalšíma věcma, pokud chcete ty další kurzy dělat. A vy vlastně jste nucený do těch dalších kurzů, protože v určitý chvíli, když vy už jste jakože clear, čistý, vyčištěný, což už taky jako něco trvá, tak vy vlastně jakmile pak spácháte něco, co nemáte. Což oni hned zjistí, protože oni s váma dělají furt ty auditingy, kde se vás furt ptají a prostě totálně vás jako psychologicky rozebírají. Tak kdykoliv vy to uděláte, tak musíte zatrest zase znovu na to čištění. A tady to začíná, to už je jako totál sekta, že jo. A to si ještě musíte platit znovu ty kurzy na to čištění, jo, jinak vás prostě jako vyhodí, což je neskutečný model. No a revolta, vlastně když si to představíte, že mladý idealistický rapper prostě s nějakýma vězema chtěl něco tady změnit a teď zapadl do tuhletý sekty, začal u nich bydlet, jo, prostě třeba jeho blízcí najednou tam byli. A to si neumíte představit, jak scientologie funguje velice efektivně, dosadí všechny do vašeho okolí. A právě vy třeba u nich, jo, prostě vidíte, on vlastně bydlel s nima, on byl neustále pod dohledem, vlastně je logický, jak to nakonec dopadlo. No každopádně nakonec to prasklo, on s tím šel ven, jakože jo, jsem scientolog, blablabla, nasorte si, prostě úplně byl jako hustej. Pak chodil do nějakých třeba svobodného vysílače, můžete najít video, kde o tom mluví, nebo pár rozhovorů, aby to vypadalo jakože vlastně to je otevřeně, já jsem scientolog, jasný, a jako co je komu potom. A vůbec, vlastně, a to je první, ta neschopnost sebereflexe nějak zhodnotit, že on to cpal, aniž by jim to řekl, právě těm mladým lidem. Jo. To je hrozně nebezpečný. A je to právě podvratný. A pak na nějakou dobu vlastně Markus Kaleta, nebo ten seberevolta vlastně jako zaniká a buduje se tam nová scientologická osoba, kterou dneska on je. Odhodil to revolta jméno a tak dál. A stal se koučem prostě pro chlapy, pro jako jak být úspěšný v životě a ekonomice a nevím co všechno. A pokud jste viděli možná Mikýř a prostě další takovýhle youtubeři, oni rozebírali to, jak je to vlastně udělané jako letadlo, jako business model, i rozebírali třeba jeho konspirace, úplně nesmyslný návody na covid, jak se prostě proti němu bránit. Prostě je to magor už teďka. Ale to, co mi přijde, že se na tom málo zmiňuje, je právě to scientologický pozadí, který třeba jako někdy je zmíněný. Ale problém je, že to není o tom, že Markus Kaleta je jako, že jeho soukromá víra je scientolog a pak taky dělá takovýhle podvody. Ne, to takhle nefunguje. Jakmile je člověk scientologem na určitý úrovni, tak vy pokud máte firmy, a to je od vás jako motivováno, protože vy potřebujete někde mít zdroj peněz, když musíte furt platit ty kurzy. Vy musíte ve svých firmách uplatňovat a implementovat jejich techniky. Což jsou různý ty dianetické postupy, školení zaměstnanců. A musíte jim vlastně odvádět i prachy z toho. Oni dost často chtějí i přehled nad těma firmama, takže vy se jako nemůžete si něco tajit.
Nejznámější, tady jako v Česku, vygooglete si, kolik je tady firem, jo. Jazykovka Light je, že jo, taková nejprofláklejší. Ale prostě to najdete na spoustu místech. A teď jak to funguje, jo. Ono třeba v té jazykovce Light, když jste zákazník, tak to nemusíte vědět. Tam na vás jako to nejedou takhle. To teprve, když jste lektor, tak už se učíte do takovýchhle věcí a nakonec můžete právě do scientologie zapadnout. To je taky způsob, jak se tam dostala moje kamarádka, která vlastně pak měla tu firmu šílenou. Ona vlastně pracovala, měla jazyky skvěle, takže pracovala jako lektorka v Lightu a tam ji vlastně vymyli. Nebo nechala se vymít dobrovolně, že ono to vymývání není takový, že někdo vás vymije, ale ona chtěla. Ona v tom viděla super techniku a vlastně začala to používat ve svých firmách, ve své vlastní jazykovce a ve své kavárně neziskový rádoby. A zbytek už teda vlastně možná znáte z těch videí. To je něco, co se týká právě i Kality, ale to se týká i spousty dalších firm. Jo. To vlastně musí opravdu každý dělat. Byli bychom naivní, kdybychom si mysleli, že on není nějak jako kontrolovaný. To neznamená, že jako je ovládaný doslova, on si dělá si, co chce, protože je docela takový jako nekolegiální. Ale stoprocentně ví velice dobře o těch propojeních. A to je právě to nebezpečné. Lidi, kteří jdou na jeho kurzy, tak si myslí, že to je o něčem třeba o těch penězích. Jo. Ale právě v pozadí ve skutečnosti je ta sekta. A teď to přirovnám k něčemu podobnému. Tohle to bylo obvinění, které se hrozně často uvádělo u Shincheonji. Jo, to je prostě organizace, já o ní teďka docela natáčím, a prostě tam se jasně říká, je to sekta, protože oni třeba zvali na biblický kurzy a neřekli, že se jmenují Shincheonji. Přitom ty kurzy byly totálně prostě jasně křesťanský, nějaký apokalyptismus, no milenialismus nějakého určitého druhu. A jako vlastně to vůbec nebylo tak, jako že chodíte na výuku jazyků nebo biznis nebo něco takového a vlastně nevíte, že nebo zahrádkářství, jazykovka, kavárna a zjistíte, že ve skutečnosti je to scientologický. Jo. Tohle to bylo u těch Shincheonji, je to vysloveně to vždycky bylo náboženský. Jo, OK, zvali třeba nějaký věci, jo, možná mají nějaké techniky a taky to nějakým způsobem dělali, ale na rozdíl od scientologů, třeba to na to sekta Shincheonji, pokud je to teda vůbec sekta, to je právě to dilema, tak právě ti scientologové, když bych měl argumentovat, proč oni jsou sekta spíš než ty Shincheonji, tak prostě u scientologů máte fakt neskutečnou kontrolu. Vy se tam upisujete na miliony let, ti lidé vás můžou pronásledovat, ty svědectví jsou šílený. Prostě z Čech jsou kárný tábory, kam jsou lidi povoláváni, jo, kde prostě musíte sloužit za trest, když děláte nějaký ty přestupky. Prostě tam je takový množství. Dřív samozřejmě i zmizení různý mrtví lidi, prostě to vloupání se do univerzity, to všechno dělali, jako dneska už je to třeba nějak jako ošéfovanější, ale stále mají neskutečné praktiky. A jako jen třeba lidi se mě často ptají, když natáčím tak často o mormonech, jestli se nebojím. A já vždycky vysvětluju, že ne. Jakoby, protože mormoni prostě opravdu, kromě nějakých těch fundamentalistů a neofundamentalistů, který teda teďka taky zkoumám, u těch to možná nebezpečný je, tak ta hlavní církev mormonská, ta prostě opravdu, já nevím, myslím si, že třeba už bych řekl přes 100 let, prostě opravdu nevraždí, nebo nedělá, nepronásleduje nikoho kvůli tomu, že dělá proti ní něco. Jo. Prostě to jsou věci, které už dávno opustila. A ani to takhle prostě nefunguje. Jo. Já můžu natočit něco kritického, jasně, když jsem byl v církvi, tlačili na mě a tak dál. Ale to by se nikdy nestalo, si myslím. Tady určitě ne. A myslím si, že ani v USA podle těch všech svědectví, které jsou, že by třeba kvůli tomu, že jste odpadlí, že by vás jako sledoval někdo v autě, třeba jenom aby vás vystrašil, nebo že by vás pokoušel jako ještě vám sebrat barák, když odejdete. Jo? To prostě se, opravdu u mormonů se nikdy takhle prostě nestane. Takže tam nemám vlastně důvod se obávat, protože je to docela míromilovný společenství v tomhle. Ale právě u té scientologie se vždycky musíte bát. To je prostě strašně nebezpečný. Já vám doporučuji, abyste si o tom když tak víc zjistili. Já jako nevím, co zase přijde po tomhle videu. Ale to nebezpečný, teď možná si říkáte, tak je přece fuk, co ten Kalita jako čemu věří. A to je právě ono, jako jasný, to je přesně ono. Je to úplně fuk, jenomže problém je, když on tohle svoje náboženský, řekl bych až sektářský pozadí, řekněme náboženský, podsouvá do sekulárních aktivit, úplně jako v obyčejných, kde prostě to člověk nečeká. A ono to právě tím, že to není vysloveně náboženský, když se to jmenuje scientologická církev, tak tím, že oni říkají, že to je dianetika, to je psychologická metoda, jo, takovýhle věci, tak je vlastně hrozně těžký odhalit, že oni jsou součást nějaký sekty, která vlastně má i náboženský pozadí, včetně mýtu o prostě mimozemšťanovi, který nás tady prostě zlým diktátorovi, který, no, asi jste o tom viděli nějaký moje videa, prostě šílenosti, že jo. Ale tak to je, ať si věří, že o čemu chtějí znovu, ale právě problém je, jakým způsobem to prosazují, jakým způsobem získávají moc.
A teda kromě jiného i ty praktiky, které dělají vůči svým vlastním odpadlíkům. Jo. Třeba u jehovistů se říká taky, tam je to docela prej drsný, nebo minimálně dřív to bejvávalo, teď mám pocit, že se to mění. Ohledně toho, jak se nesmí bavit s příbuznýma, který vystoupili a tak dále. Jo, OK, ale určitě tam nejsou třeba jako pronásledování a vraždy, jo, nebo únosy, nebo prostě strašně jakovýhle věci, které ve scientologii jsou všude zdokumentované. To mi přijde opravdu jako jedna z nejhorších moderních náboženství. Jakkoliv samozřejmě ta dianetika jako není sama o sobě škodlivá, jako nějaká metoda, jo, to já neříkám. Ale právě na tom Kaletovi vidíte, jak se úplně proměnil. Jeho o morálce ani nechci mluvit, tak jakože, ne, že bych byl nějaký moralista, ale ten jeho přístup, kdy nejdřív jako všichni jsme jedno vědomí, prostě evoluce vědomí a bla bla bla, budeme si pomáhat, seberevolta, mladí lidi. Přitom je tajně chtěl dostat do sekty, spousta z těch lidí dostal do scientologie. To je na tom to nejhorší. To právě se prosáklo, až když už spousta lidí tam začali chodit na ty kurzy, že jo? Až když už to bylo tak rozlehlý, že prostě to jako prasklo. Pak to běželo až nějakou dobu. Tak to je prostě na tom jako úplně to nejšílenější. Mě by zajímalo strašně, co si vy o tom myslíte. Jestli jste věděli, že je to scientologie. Co si myslíte o tom, že náš premiér sdílí takovouhle osobu? Jestli si myslíte, že to je fér, nebo jestli teda máte podobný pohled na to, že prostě to není jako správný přístup podsouvat to. Jo, vemte si, scientologové třeba mají i základky. Jo, to víte, základka Basic, možná znáte, je docela slavná, prostě dianetická škola. A to už vaše děti naprogramovaly nějaký věci. A jeden teda z takových typických znaků negativních scientologů, který mají teda i některé jiné hnutí, to jako si nebudeme zase říkat, to asi kdejaký, ale taky to, jak se postaví prostě vás proti vašim rodičům, proti vašemu blízkému okolí a tak dále. Prostě to vidíme vlastně, co se stalo opět s tím Kaletou, jakým způsobem se vyvinul a jak prostě teďka je z něj totálně egocentrický, egoistický člověk, který si buduje svoje vlastní jmění, prostě peníze, a cool style a hodinky a auto. To je všechno, čemu se kdysi vysmíval. A jako nejde o to, že změnil názor. Jako to je dobře, že lidi mění názor. Ale bohužel na něm je právě vidět, jakým způsobem, podle mě to je právě ta kognitivní disonance, že on se vzdál vlastně sobě samýmu tím, že najednou začal jakoby se učit tu druhou formuli právě té nesmyslné jako scientologické nauky, která vás změní. Já nevím, jestli to víte, on to popisuje, když si vygooglíte články jako Marcus, Revolta, Kaleta, já nevím co, Scientologie do Google, projděte si ty články. Je to hodně zajímavý, on tam občas popisuje v těch rozhovorech, když už to pak prasklo, jak je to skvělý, jak chodíte na ty sauny, že se saunujete 4,5 hodiny denně, strašně intenzivní, předávkováváte se vitamíny, ale to se čistíte od těch toxinů a od těch démonů, vlastně jako od těch tetanů, že jo? A těch zkušeností z minulých životů a všeho tohohle. Jako. Ten proces je hodně fyziologický. To znamená, že když vy procházíte tím scientologickým cvičením, to není jenom, že se učíte něco, ale oni vás opravdu biologicky programují. Jo? Vemte si, jako chodit tam, že jste několik týdnů v nějakých lázních, kde jenom procházíte. Teď hodinu jste v horkém prostoru, pak vypadnete chlad, pak vitamíny předávkování, pak chvíli scientologická nauka a znovu do horka. Jo, tak to je prostě šílený. A myslím si, že to hodně jako napomáhá tomu, že scientologie bohužel je efektivní v tom nevhodném termínu vymývání lidí, který jako běžně není moc funkční, protože to je těžký, ale když jako tohle si myslím, že je takový typický, jako skoro až vymývání, nebo úplně typický toho, co bychom tak mohli nazvat, protože prostě když to je vlastně jako nějaký waterboarding, že jo, to je prostě to je vlastně jako averzní terapie, kterou se snažili dělat různý náboženství na LGBT lidech, že jo, totálně předělávat pomocí mučení a jako psychologického programování, prostě MK Ultra. Takovýhle blázniviny, to prostě je, to jsou sektářské techniky. A samozřejmě to nefunguje stoprocentně, to jako lidi nejsou roboti, ale Kaleta se v tom očividně našel. A to je vlastně to nejsmutnější. On jako tvrdí, buďte jako já, buďte úspěšný, ale on je úspěšný a viděl jenom tím, že vlastně takhle lidi oklamával celý život. A zneužil hlavně ty mladé lidi, což je podle mě na tom to nejhorší. Co pak nějaký dospělý teďka, ať si chodí a platí za jaký kurzy chtějí, když jsou dospělí, ale nikdy se reálně neomluvil za to, co tehdy dělal. A je to vlastně dost nebezpečné, když teda bývalý premiér Babiš, já jsem řekl možná předtím, že reálný premiér, prostě když Andrej Babiš tohle to sdílí, a tak to je jasný, no, od toho asi nic nečekáme.
Tak se mějte hezky, napište mi určitě do komentářů nějaký svoje názory a těším se zase příště.